おい、荷車の中を調べろや。Populismus, to je strašná věc. Přidat peníze důchodcům je populismus. Snížit daně je zodpovědná politika. Já ale dnes zkusím zjistit, jestli to náhodou není přesně naopak. A zda zrovna program koalice Spolu není čirým populismem, který zdevastuje státní rozpočet způsobem, o jakém se ani Schillerové nesnilo. Marona bude, ale až na konci a za odměnu. Populismem se podobně jako komunismem u nás nálepkovalo kde co a tak dlouho, až obojí ztratilo jakýkoliv význam. V Česku se za populismus obvykle označuje takové jednání, kdy si nějaká strana takzvaně kupuje své voliče. Nepopulista totiž své voliče nejspíš nenávidí a škodí jim, kde může. Jelikož jsme jednoduchá země, považuje se za populismus ten případ, kdy někdo někomu pošle nějaké peníze, ideálně přímo na účet. Ideálně někomu, kdo sám peněz moc nemá. Populismem tak bylo například pastelkovné, tedy příspěvek státu na nákup školních potřeb. Ovšem pozor, za populismus nebylo považováno třeba zrušení daně z nabytí nemovitosti, a to proto, že se nejednalo o chudé lidi. Za populismus, jaký tu nezavedla ani KSČ, byl kdysi označen také nápad a na zavedení bezplatných obědů pro děti ve školách. Já souhlasím s tím, že by obojí šlo udělat elegantněji. Třeba tak, jako ve Finsku, kde mají, a teď pozor, všechny děti obědy ve školách zdarma. A plus děti na základních školách mají rovněž od státu hrazeny veškeré školní pomůcky. Ve Finsku jsou totiž populisti všichni a kupují si své vlastní děti. A nebo prostě jenom nejsou na hlavu. V Helsinkách pak v roce 2018 městská rada prosadila také to, aby bezplatné školní pomůcky měly také děti na jejich středních školách. Proti tomuto návrhu se tehdy postavili konzervativci, protože ti jsou všude stejní, a pak také strana, která se jmenuje Praví Finové, a což a teď pozor, je strana, která je ve Finsku považována za populistickou. Praví Finové tento návrh odmítli protože byl podle nich populistický. Ano, v takhle složitém světě musíme žít. Jiným populismem je třeba přidávání peněz důchodcům. Nepopulistické by nejspíš bylo nechat je umřít hlady, anebo je nechat vyjídat popelnice. Ale to bychom byli jako někde na východě a tam prý nepatříme. Současný průměrný důchod, který získáte poté, co odpracujete neuvěřitelných 35 let, což je nejvíce v Evropě, je aktuálně něco málo přes 15 000. Tedy žádná hitparáda. Jedna z věcí, která nás po roce 1989 šokovala, bylo také to, že němečtí důchodci mohli za své důchody jezdit po celé Evropě. Objevovali se tehdy ve svých luxusních dvoupatrových autobusech také v České republice. A byla to jedna z těch statusových věcí, které jsme toužili dohnat. No a skoro se to povedlo. Akorát teda naši důchodci nejezdí po Evropě a neválí se na Ibize. Místo toho je po celá léta autobusy vozily na prodejní akce předražených hrnců, kde se naši seniori upisovali k nevýhodným půjčkám. A místo výletu na Ibizu je pak čekal výlet po světě exekutorů, kteří jim sebrali dům. Inu, jaká země, taková Ibiza. Řádění exekutorů v Česku se nedaří zastavit. Aktuálně jich biznis udrží v chodu dvě strany. Ano, je to ANO a ODS, které potopily všechny návrhy na zličtění tohoto systému. To pravda není ani populismus, to už je jenom hyenismus. A zatímco jednu z příčin problému ANO a ODS zablokovali, rozhodli se Spolu vyřádit na důsledcích. Nově tak díky ANO, SPD, komunistům a celé koalici Spolu půjde nově exekuovat také dávky na bydlení a dávky v hmotné nouzi, tedy peníze těch nejchudších. Zákon navrhla nepřekvapivě ODS. Její voliči tomu asi zatleskají, ale reálně nepomůže vůbec nikomu. Tak vypadá populismus jako z učebnice, ovšem bohužel z učebnice pravicového extremismu.
To vše dokresluje poslanec ODS Petr Bejtl, který k zákonu na Facebooku bezelstně napsal, že jde o to, aby dotčení trpěli. A přišlo mu to tak dobrý, že tento post začal následně sponzorovat na Facebooku. ODS poslala do výboru pro sociální politiku evidentně toho nejlepšího ze svých řad. Vážený pane Ferenčíku, předsednictvím pana předsedajícího, vy jste mě asi neposlouchal, možná jste neposlouchal de facto ani sebe. Já jsem mluvil, že potřebujeme účinnou represi. A represe není prevence. Represe prostě musí bolet. Kdyby nebolela, tak není účinná. Toť vše. No nic, pojďme dál. Když koalice ANO a ODS v listopadu loňského roku snížila daně a udělala tak v rozpočtu díru ve výši 100 miliard korun, prezentovala to ODS tak, že všem přidává peníze. Čím víc kdo vydělával, tím víc dostal přidáno. Kdo vydělával málo, nedostal nic. Něco jako Robin Hood, akorát tedy naopak. ODS tak rozdává peníze svým voličům, kteří na rozdíl třeba od důchodců vydělávají a pracují. A současně prosazuje zákony, které seberou peníze těm nejchudším. A pokud je tedy rozdávání peněz chudým populismus a kupování voličů, co je tedy potom přesně rozdávání peněz bohatým nebo alespoň zajištěným? Populismus je udělat do rozpočtu jen tak díru ve výši 100 miliard korun a nestarat se o to, kde na to vezmete. Populismus tak je šikanovat ty, kdo nejsou vaši voliči a vy víte, že nikdy nebudou, a prezentovat to těm svým jako výraz odpovědnosti. Takhle ostatně fungovala třeba TOP 09 už za vlády Petra Nečase. Vzpomeňme na Jaromíra Drábka, který například v časech krize chtěl honit nezaměstnané se smetákem po obci v rámci nucených prací, anebo je nutit, aby se hlásili pravidelně každý týden na poště. Jako bychom snad nebyli si ani všichni rovni a nevolnictví a robota nikdy nezanikly. Ano, tohle všechno přesně je populismus. A nejde jen o snižování daní. Současný program koalice Spolu udělá do státního rozpočtu, pokud by byl takto realizován, díru ve výši zhruba 250 miliard korun. Ať už jde o navyšování výdajů na obranu nebo snižování sociálních odvodů. Zatímco levice je po celé dekády pranýřována za údajné utrácení, návrh pravice de facto rozvrátit státní finance se setkává s minimálním zájmem ze strany ekonomů nebo komentátorů. Žádné strašení Řeckem, rozvratem, krachem, apokalypsou. Vůbec nic. Pravice vymyslela deficit ve výši 250 milionů korun, ale za uši dostane znovu ČSSD, která jako jedna z mála tentokrát myslela v programu také na stranu příjmu. Pravda, škoda, že její program stejně už nikdo nevěří, jako ostatně nic, co z této strany vzejde. Ale to už je jiné téma. Babiš rozvrátil finance. Opozice Spolu chce porazit tím, že je rozvrátí ještě víc. Všechny strany si pak před volbami zakázaly mluvit o příjmech státního rozpočtu. A my jsme se tak ocitli v čiré fikci, která nebude mít s realitou toho, co se po volbách bude dít, vůbec nic společného. Daně se zvyšovat budou a jde jenom o to, o kolik, komu a kdy. Nemluvit o tom, nebo dokonce tvrdit, že bude stačit troška té efektivity a digitalizace, tak to je opravdu čirý populismus. Kdy jindy než před volbami by se měla vést debata o tom, kde tento stát bude brát na svůj provoz peníze. Mlčet o tom, to je populismus. Další populismus. Bydlení. Ceny nemovitostí trhají nové a nové rekordy. ODS a Spol opakují, že rozhodně nehrozí zavádění žádných daní na nemovitostí a vše má vyřešit nová, větší a masivní výstavba. Jenomže kolik bytů bychom museli postavit, abychom utišili hlad investorů, spekulantů, investičních společností nebo penzijních fondů, které tyto nemovitosti skupují a které na rozdíl od jednotlivců a rodin nemusí nikde škemrat o hypotéky, protože peníze prostě mají k dispozici. Pokud byty v nejlukrativnějších částech měst skupují spekulanti, kde přesně budou bydlet reálně lidé tak, aby si to mohli dovolit? Jak daleko od měst se budou muset odstěhovat? A z jaké dálky budou dojíždět do práce? A co tohle vlastně udělá z městy, které již teď jsou zavaleny automobilovou dopravou, když více a více lidí do nich bude muset ze vzdálených obcí dojíždět auty, protože si bydlení ve městě nemůžou a nebudou moci dovolit?
Jak tedy na tohle všechno odpovídá návrh, že nemovitosti nebudeme danit, ale stačí jich postavit hodně? Fakticky neexistující daň z bydlení nepomáhá k bydlení reálně nikomu. Pomáhá pouze těm, kdo si kupují bydlení k investici, protože z téhle investice nemusí prakticky vůbec nic platit. A je jedno, jestli si koupí byt jeden anebo tisíc. V sousedním Polsku se v posledních letech masivně staví. Přesto je bydlení nedostupné a růst se nemovitostí trhá evropské rekordy. V polských městech najdeme celé bloky domů, které jsou prázdné a přesto někomu patří. Investoři si je prostě kupují jen k odložení peněz, ale fakticky v nich vůbec nikdo nebydlí. Pokud tedy nezavedeme nějakou formu progresivního zdanění, které bude platit od nějaké třetí a další nemovitosti dál, kdy se bude zvyšovat, a současně nepřijmeme třeba zákony, které stanoví, že v bydlení buď bydlíte, anebo ho musíte nabídnout dalším bydlením v rámci pronájmu, což mimochodem takhle funguje v mnoha zemích, a teď pozor, na západě, kam prý patříme, pak se s bydlením vůbec nikam neposuneme. A tvrdit cokoliv jiného, tak to je jen populismus, ze kterého těží různí investoři a spekulanti, ale rozhodně není nikdo, kdo hledá bydlení pro sebe a pro svou rodinu. Populismus je, když se tohle všechno zastírá a maskuje. Populismus je, když prodáváte voličům řešení, které je ve skutečnosti součástí problému, které nepomůže jim, ale někomu jinému. Populismus je, když se vozíte po těch nejslabších a říkáte tomu rozumná a zodpovědná politika. Populismus je, když slíbíte výdaje za stovky miliard a utajíte, komu ty peníze seberete. Tohle všechno je populismus. Tak zdar příště.